Ve Šmoulí vesnici se první červnovou sobotu proměnila nejdecká pískovna, a to, aby dětem poskytla spoustu krásných zážitků. Oslava Dne dětí v podání místního vodáckého oddílu je zde už tradicí. Pořadatelé každý rok vymýšlí originální program, na který jejich malí hosté jen tak nezapomenou. Dobrý. Tady už téměř 20. ročník dětského dne. Máme to pod názvem Nejdecká vlna a ne Dětský den pro děti a pro radost. Letos máme tematicky zaměřený tento dětský den ve stylu Šmoulové. Snažíme se teda každý rok pořádat tu akci trošičku jinak, oživit to dětem. Tak jak jsme měli loni, jsme měli Letem světem, tak letos jsme se tak nějak pustili do toho, že bychom to udělali v duchu tady těch našich modrých trpaslíčků a dětem trošku udělali radost v tomto duchu. Jo, za tímto účelem jsme si připravili teda disciplíny, jak máte možnost vidět, tady jednotlivé domečky reprezentují nějaké takové to povoláníčko, zaměstnáníčko a takové ty záliby těch šmoulíků. A v tomto duchu jsme chtěli udělat i dětem radost a připravit jim disciplíny. Samozřejmě patronem, který nám tak nějak jakoby vychází vstříc mimo občany Lednice i Nejtků, tak jsou je samozřejmě i obec Lednice, která nám tady pomáhá materiálně převážně, co se týká zázemí, poskytnutí a nějaké prostředky na ceny a podobně. Před 20 lety se dala dohromady parta nadšenců z místního vodáckého oddílu Lednice Nejdek a uspořádali první oslavu dětského dne. Elán jim vydržel do dneška, což se také odráží na podobě samotného programu. Na tomto stanovišti máme nachystané dva fůriky a máme tam šmoborůvky a ty musí děti dostat, aby jim nespadly z toho koše přes slalom, přes ty houbičky a dojedou naspátek a dostanou odměnu za to. Potom máme dráhu pro malé děti, to jsou tam ty zvířátka a tam zase musí tu borůvečku, šmoborůvku prožduchat až do cíle, do košíčku a z košíčku donést na začátek stanoviště a zase dostanou odměnu. Ahoj, já se tě zeptám, jak se ti tady dneska líbí? Hezky. A ty jsi tu poprvé nebo už tady byl? Poprvé. A co tě tady nejvíc zatím bavilo dělat? Zatím to sekání. Je to tady dobré. Mě to tady moc bavilo. A na jakém stanovišti vás to nejvíc bavilo? Mě asi tady u těch, jak tam se dělá ten slalom. Mě taky na tom slalom. Moc se mi tady líbí. A na jakém stanovišti tě to nejvíc bavilo? Co tě tady nejvíc bavilo dělat? Zatím mě nejvíc bavilo prolézat pavučinama, nebo spíš alarmem. A co tě tady dneska nejvíc bavilo dělat? Na tom hradu. A ty sem chodíš každý rok na dětský den, tady do Nejtku? Ne. Jsi tu dneska poprvé? Jo. A líbí se ti tady teda? Ano. Dětský den v Nejtku je tradicí, na kterou se těší nejen místní, ale také lidé ze všech koutů České republiky, kteří už předem kontaktují pořadatele, aby se ujistili, že oblíbenou akci nezmeškají. Víme, že sem za náma jezdí i lidi z Ostravy, jo, kteří sem dřív jezdili na dovolené a vlastně zjistili, že něco takového tady funguje a jezdí sem a už se ptají a těší se prostě na tento den, takže nejenom z okolí, ale i lidi, co to mají jakoby v povědomí ve známost, tak jezdí za náma už pravidelně několik let, což nás samozřejmě těší a je to pro nás motivace i do dalších let.